Ahoj, představíme si Nokia X202 Dual SIM, ale nejdříve se podíváme do obsahu balení. V balení najdeme samozřejmě mobilní telefon Nokia X202. Dále zde najdeme baterie s kapacitou 1020 mAh. Nokia také přidává 2 GB paměťovou kartičku, microSD. Dále zde máme takováto pecková sluchátka s 3,5 mm jackem a tady máme tlačítko pro přijetí hovoru. A samozřejmostí je také nabíječka. Tak, teď se podíváme na samotný telefon. Na horní straně nalezneme 3 takovéto výstupy. Tento je pro 3,5 mm jack na sluchátka. Tady máme pro USB, kabel pro připojení k počítači a zde na nabíječku. Na levé straně nalezneme tlačítko pro spoušť hudebního přehrávače a slot pro microSD kartu. Na pravé straně nalezneme 2 takovéto tlačítka pro regulaci hlasitosti a zde se nachází slot pro SIM 2. A dole máme samozřejmě anténu. Tak, teď si telefon zapneme. Tak, telefon se nám už zapnul. Displej má úhel příčku 2,2 palce a rozlišení je 240 na 320 pixelů. Teď se podíváme na prostředí telefonu. Tak, které pracuje na platformě Nokia Series 40. Podíváme se třeba na prostředí kalendáře. Kalendář. Tak, zde můžeme najít datum a zde si můžeme přidat nějakou svou poznámku. Nebo teď se podíváme na hry. No, když si ten telefon koupíte, tak zde najdete 3 hry. Bounce Tales, City Blocks a Diamond Rush. No a tak můžeme si třeba nějakou spustit, podíváme se. Vidíte, že to je takhle. Koukneme, zahrajeme si, že to nám má to trošku takový utahaný, takový pomalý je to trochu, ale jinak to v pořádku. Teď se můžeme podívat na fotoaparát, který má 2 megapixely, ale bohužel je bez LED diody. Si něco vyfotíme. Takhle to vypadá, když si to vyfotíte. Tak, to bychom to. Tak jinak takto můžeme podívat dozadu. Ten telefon vypadá zezadu. Ten kryt je samozřejmě plastový. Vzadu tady máme malý repráček. Musím podotknout, že má hodně hlasitý zvuk. Se můžeme podívat. To dáme naplno. Tak, to hodně hlasitý, ten reprák. Tak to jsme si ukázali. Tady vidíme X2, tady Nokia nápis. Tak to je asi k tomuto telefonu všechno.
Jinak taky musím říct, že v sobě nemá mapy, takže nemůžete si prohlížet mapy. A jinak je to, myslím si, dobrý telefon. Teďka stojí tak přibližně kolem 1700 korun. A myslím, že je jako dobrý.